Takže vážení přátelé, mám tady debatu, kterou jsem nazval Pojďme si povídat o neuróze, strachy, úzkosti, obavy z budoucnosti a OCD a další, jako je GAD, generalizovaná úzkostná porucha, jo, General Anxiety Disorder, nebo panická úzkost doprovázená panickými atakami a tak dál a tak dál. Myslím, že všechny tyhle nemoci mají dost velký genetický podklad, ale zhoršují se ve společnosti, kde vládne nejistota jednak a také individualismus. Ukazuje se totiž, že asijské kultury, východoasijské, ať je to Čína, Korea, Japonsko, z hlediska genetického mají větší sklony k úzkostem, ale tím, že jsou víc, jako je tam větší společenská jako soudržnost a výpomoc a vzájemnost, že tam je jakoby silnější ta sociální síť, záchrana, tak ty lidi tam potom v tom kolektivismu prosociálním mají nakonec těch úzkostí méně. Ukazuje to například František Koukolík v jedné ze svých knih, kde zkoumá právě západní a východní kulturu z hlediska neurověd a konkrétně teda z hlediska dispozic k neurózám, k strachům, k úzkostním poruchám. Takže oni sice, ty Asiati, mají geneticky větší náchylnost k neurózám, ale tím, že jejich kultura je víc prosociální, kolektivistická, tak nakonec mají těch neuróz míň. Oni i proto vlastně tendují asi k většímu konzervatismu a konformismu, jsou víc jako to stádo ovcí v řadě, včleněné ve stádě, protože se bojí jakoby nového, bojí se změny, jsou tak geneticky nastaveni. Naopak, my západní lidé máme menší tendenci k neurózám, méně se bojíme změny a změn, proto jsme víc jako progresivističtí, pokrokoví, revoluční, revolucionářští, ale tím individualismem pak narážíme na to, že se víc bojíme, protože každý si jede sám na sebe a za sebe a když spadne, tak mu druzí. V tomhle západním individualismu nepomůžou, v tomhle západním jako individualistickým liberalismům nepomůžou a ta společnost se jakoby rychleji, dynamičtěji, dramatičtěji vyvíjí, což přináší jako roztáhlé změny, proměny a přináší to taky jakoby nejistotu, znejištění, strach, co bude, strach z budoucnosti, když ty stávající struktury docela rychle zanikají a přichází nové, dosud neznané a netušené a nečekané a nepředpověditelné. A tuhletu nejistotu ještě zesiluje dramatický vědecko-technický pokrok, kde tady máme jeho exponenciálu, která je teda akcelerující až k tomu svému píku, kterým by měla být technologická singularita už řekněme kolem toho roku 2045, jak dlouhodobě předvídá Ray Kurzweil, ale už v roce 2029 má být tady AGI, tedy obecná umělá inteligence, která bude stejně chytrá jako člověk a potom velmi rychle super intelligence, jak říká Nick Bostrom, která bude vlastně chytřejší než člověk a to dokonce výrazně chytřejší než člověk v případě super inteligence. No a takhle teda viděno, jsme společností jako nejistoty a tendujeme k něčemu jako jistému. Navíc ti zoomři mají ještě o to víc jakoby, to své psychické zdraví zdeptané než my, kdy je traumatizuje skoro všechno. My nevíme přesně, čím to je. Tady jenom velice stručně, proč si myslím, že ti zoomři mají tolik traumat. Jedna věc je taková, že trauma zoomra většinou není tak velké jako trauma ukrajinského vojáka, který se vrací z fronty a nemá ruku a nohu a prožil extrémní bolesti a viděl umírat tam svoje spoludruhy a zažil totální masakry. Tam předpokládám, že to trauma bude u něho větší, u toho ukrajinského vojáka, než u toho zoomra, kterého se nevhodně dotkl nějaký učitel a on teď po 5 letech z toho má trauma. Samozřejmě nechci bagatelizovat traumata zoomru. Myslím, že mnohdy můžou být taky dost výrazná a vážná, jen si myslím, že ještě traumata z válečné fronty budou ještě výrazně většinou závažnější. Neříkám vždy, že ty zoomři mohli prožít třeba sexuální obtěžování nebo znásilnění v raném věku, kdy opravdu je ta psychika velmi slabá, křehká, zranitelná a pak si nesou celoživotní ránu. Ale to ostatně ti ukrajinští vojáci taky.
a nejenom ukrajinští, ale i v případě ruské fronty, i v případě jako Rusů, kde taky jsou tam mladí chudáci nahnaní Putinem, ani nechtějí a musí být mobilizováni a nevybrali si to nikterak, že jo. Toho diktátora Putina třeba hlasovali i proti němu, ale prostě teď tam jdou umírat vlastně za Putina, ačkoliv vůbec nechtějí. A nebo mají z toho extrémní traumata na celý život. Stanou se z nich jak fyzičtí, tak i psychičtí invalidé. No a takže jedna věc je, co to znamená to slovo trauma, když Zoomer používá neustále trauma a ohání se tím jako módním slovíčkem zranění trauma, že třeba to jeho trauma nemusí být někdy tak vážné. A druhá věc je taky ta, že ti Zoomři často jsou vychováváni hyperprotektivními, tedy přehnaně ochranářskými rodiči, kteří je mají jako bavlnce, jak ze škatulky, a mají je jako ve skleníku. A pak najednou, když je teda vpustí do světa, tak narazí na nespravedlnost a tvrdost tohohle světa, kterých je tento svět přeplněn, a to je velmi traumatizuje. Protože najednou jako zažijou otřes. Předtím byli drženi těmi hyperprotektivními, přehnaně pečujícími a přehnaně opatrujícími a ochranářskými rodiči až přehnaně jak ve škatulce, a najednou bumbác, když teda konečně musí do toho světa a velmi tvrdě jako zapláčou a jsou otřeseni a mají trauma. Předtím to bylo prostě jinak, že to dítě už bylo vystaveno tvrdé ruce třeba otcově nebo do jisté míry v šikaně matky nebo sousedů nebo někoho od dětského raného věku, a pak teda bylo trošku zoceleno a nelekalo se tolik věcí, jako se leká teď, když je drženo vlastně po určitý věk, zcela v bezpečí, zcela ve skleníku a najednou, jo, že předtím ten přechod nebo to popasovávání s tím světem bylo postupné. Teď je to jako zlomové, skokové, že je prostě ve skleníku, v bavlnce, jako v bavlnce, v absolutním bezpečí, a najednou ale potom přijde zlom, ono musí ven, třeba na základku nebo někam, a zažívá traumata, protože na to prostě nebylo připravené, je přecitivělé. A Zoomři jsou hypersenzitivní, přecitivělí, jsou jako snowflake, tedy sněhová vločka, jsou to takový snowflakes, sněhové vločky. Za to nemůžou a o to víc dbají o své duševní zdraví, chtějí pořád terapie, vnímají, že byli neustále traumatizováni, platí si terapeuty drahý, nebo mají nedostatek jich, že se nedají sehnat i na pojišťovnu, a nedostatek dětských psychiatrů, vývojových psychologů, nedostatek těch, co třeba diagnostikují autismus, byť vlastně oni do 18 let můžou mít jenom takovou jako provizorní diagnózu, tu úplnou můžou mít až od 18 let, protože do té doby se vlastně ta psychika hodně jako mění, vyvíjí, a může to být jenom bouřlivá puberta, bouřlivá adolescence, a ty hormony se pak můžou uklidnit, plus je to pořád ve vývoji, ve vývinu, takže až od těch 18 let se dá stanovit jako přesná diagnóza nějakým klinickým psychologem anebo psychiatrem. No a takhle teda viděno, my vidíme, že tahle naše společnost je společnost nejistoty, permanentního znejišťování. My to zažíváme nejpozději od 11. září 2001. Předtím ty devadesátky byly, řekněme, zlaté a prosluněné a byly pro naši mentalitu i tady v Praze, i v Česku obecně jako formativní. Zlaté devadesátky, které byly ale naplněny i kriminalitou, třeba Ivanem Jonákem z Discolandu z Libně, nebo byly naplněny prostě dravým kapitalismem, mafiánskými praktikami Kmotra Mrázka a Radovana Krejčíře. Dobře to hrál ten Oldřich Vetchý, tam hrál toho Mrázka a ukazoval vlastně, jak to bylo. Takže to sice bylo brutální, a dobře říkal jeden student politologie, že tam, kde zažili tenhle dravý kapitalismus devadesátek, tak vlastně v něm jdou do určité míry doteď, a to jsou tedy země celého toho bývalého východního bloku, ty takzvané postkomunistické země, jako je Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Ukrajina a další země. No, ale potom teda přišlo to, ta doba permanentního znejišťování. Jo? Vždycky, když je geopolitická jakoby jistota, jako jsou 60. 90. Tak lidi chtějí experimentovat, chtějí nové věci. Chtějí svobodu hlavně. Ale ve chvíli, kdy zase přichází jako znejištění, doba nejistoty, což je právě od toho 11. září 2001 až doteď, tak lidi spíš chtějí nějakou jistotu, klid, protože ta společnost je společností jako znejistělou a nejistou, společností nejistých a znejištělých
znejištěných lidí, který místo svobody preferují hlavně bezpečí, jistotu, safe place, bezpečné místo, preferují spíše než svobodu, preferují komfortní zónu, ze které moc nechtějí jako vystrkovat růžky, nechtějí z ní moc jako vycházet ven a požadují klid, pořádek a řád, vládu zákonů a je to taková společnost jako kontroly, jo, společnost kontroly. A oni požadují vlastně vládu práva a zákona a autority a úřadů a zákonitosti, a tedy vládu práva před svobodou. Takže místo hodnoty svobody prosazují hodnotu jako bezpečí, stability. No, protože když se bojíme, když jsme znejištění, tak nechceme svobodu, ale chceme klid, chceme bezpečí, jistotu, chceme vládu práva a zákonů, chceme vymáhání těch zákonů, chceme bezpečí, chceme i tvrdou ruku zákona a úřadů. Zatímco ty 60. 90. to byla ta liberalizace, kdy ty lidi se cítili v bezpečí a nepotřebovali tak jako autoritářskou policii nebo tvrdý konzervativní zákon, soudy, úřady, ale chtěli prostě zkoušet nové věci, nové výzvy. Teď naopak vlastně jsou znejištění, tak zahrabaní do sebe a to je dáno jednak celkovou nejistou geopolitickou situací a potom taky právě a tím dramatickým rozvojem vědecko-technickým, tou exponenciálou vědecko-technického pokroku, která stále samozřejmě, jak je vlastnost exponenciály, akceleruje, tedy zrychluje, což je typická vlastnost exponenciály. A je to typickou vlastností exponenciály, že jo, tahle akcelerace, drava, stále zrychlující, zesilující. A ta geopolitická situace není dobrá. Hegemonie Ameriky se trošku otřásá, přichází tady její rival Čína, plus je tady v podstatě závod v tom, kdo bude mít dřív AGI, což byl závod mezi Amerikou a Čínou, tak je to spíš závod mezi těma korporacema americkýma mezi sebou, což je bezpečnější typ závodu, protože přece jenom, když se to děje jako na území jednoho státu, to sice americké supervelmoci, tak tam ta americká vláda to může lépe zregulovat, než kdyby se to dělo mezi dvěma rivalizujícími státy, mezi Amerikou a Čínou. Ta geopolitická nejistota a nestabilita je tady od toho 11. září 2001. Pak tady máme tu velkou finanční krizi způsobenou nedostatečně regulovanými americkými bankami a trhem s hypotékama, kdy tady oni opravdu půjčovali každému ty americké banky. A mohl ten problém souviset dokonce i s tím, že půjčovali hodně černochům z černošských get, který byli v podstatě takovými polobezdomovci a samozřejmě bylo úplně jasné, že to nesplatí, když si tedy na dluh pořídí dům a pak z těch domů byli vyhozeni všichni, že jo. A ten trh s realitami zcela skolaboval. Každopádně to byla teda velká krize, velká americká krize 2008, 9, 10, potom tady máme už ten Krym a znejištění 2014 Donbas, pak tady máme velkou světovou pandemii koronaviru 2020-2021 a v roce 2022 přichází tedy agrese Putina na Ukrajinu, to trvá až doteď, tam podle analytiku té druhé půlce roku 2022 hrozila 50% šance, že Putin hodí na Ukrajinu atomovku a byla to nejvážnější jaderná krize po 70 letech, tedy od toho roku 62, po 60 letech, ne 70, má 72, 82, 92, 12, 22. Takže po 60 letech to byla nejvážnější jaderná krize, což ta předchozí byla v roce 1962, to byla ta karibská neboli kubánská krize. No takže žijeme ve světě geopolitické nejistoty, nestability, změn a lidé se bojí. Já jako někdo, kdo je ovlivněn Marxem a marxismem, tak tvrdím, že nejlepším lékem na neurózy je mít finanční polštář, mít jako finanční stabilitu, finanční bezpečí. Že to je něco jakoby skutečně zásadního, co těm duševně nemocným pomáhá a pomohlo by. Jo. Myslím, že by se jim mělo v tomhle pomáhat ještě víc, aby měli prostě nějaký finanční jistoty, že ta duševní nemoc jako handicapuje. Protože jako když jsou neurotičtí, tak se velmi bojí o svou budoucnost, o sama sebe. A když by měli takovýhle jakoby nějaký základní prostě
třeba nepodmíněný příjem, tak by ty jejich neurózy se mohly hodně jako zmenšit, hodně redukovat. Takže si myslím, že tohle to by jim jako výrazně mohlo jako pomoci. Jo. On o tom mluvil ten Michel Foucault, jo, když se ho ptali, proč neděláš psychiatra? A on říká, já bych dělal psychiatra, ale ve světě až socialismu. Do té doby si myslím, že v tom kapitalismu většina psychiatrických chorob je způsobena právě kapitalismem. Takže do té doby nebudu dělat vlastně psychiatra, protože by to byla spíš jako sociologie, tedy spíš sociální determinismus, který způsobuje to, že ty lidi mají psychiatrické onemocnění a duševní choroby, problémy. Prostě je to daný tím, že ten kapitalismus přináší jako dravou konkurenci, kompetici a velký příjmový majetkový nerovnosti a ty chudí se prostě mají blbě a ti bohatí jsou zase třeba stresovaní, že taky skončí jako blbě a v téhleté dravé konkurenci, v tomto dravém boji pak bují díky tomuhle stresu z toho boje bují ta psychiatrická onemocnění, takže Foucault říkal, že bude psychiatrem až za socialismu. S tím, že já sám vím, že to OCD jsem měl od, řekněme, 12-13 let a měl jsem chvíli, kdy jsem ho neměl, to bylo 8 let a ta doba, kdy jsem ho neměl, korelovala právě s dobou, kdy jsem měl jakoby poměrně bezpečné, trvalé, stálé zaměstnání. A předtím jsem to OCD měl a potom také se mi velmi rozvinulo. By to téma se týkalo už něčeho jiného, předtím to byla, řekněme, jako religiózní neuróza, řekněme, že to šlo, že šlo o nějakou náboženskou myšlenku, rouhám se proti Duchu Svatému, a potom to už byla neuróza, řekněme, z úřadu. Ale to téma bylo vlastně jedno, to bylo lhostejné, ten předmět té OCD. To podstatné bylo, že tam ta OCD bylo. Nešlo o to, čeho se týkalo, to bylo v podstatě jako druhořadé, až nepodstatné téměř. Podstatné bylo, že tam bylo OCD. Každý vám vlastně potvrdí, že neuróza, včetně OCD, je velké utrpení. Je to obrovské utrpení a to jako zejména. Může to být všechno dalšího, může to být bizarní, neuróza může být pro druhé lidi jako velmi až komická, hlavně třeba OCD právě, to ujišťování nějaký, nebo opakovaná kontrola, jestli jsem zamkl, jestli mám čisté ruce, tak to je jako terč mnoha jako filmů. Lepší už to nebude, s Jackem Nicholsonem, ten má OCD, nebo myslím detektiv Monk, což je celý kriminální seriál o člověku, detektivovi, který trpí jako těžkou OCD. Ono to zvenku působí hrozně vtipně. Nejlepší je možná na to nakonec film Letec, kde hraje Leonardo DiCaprio, člověka, který má těžký OCD. A mě to dokonce to OCD zase rozjelo, jak jsem to viděl, tak mě to ten Leonardo DiCaprio to hrál tak věrohodně, tak přesvědčivě, že hlavně ke konci, jak se mu tomu, té jeho postavě, kterou hrál, jak se zhoršovala OCD, tak mě to tak chytlo, tak mě to hitlo, vytrigrovalo, že jsem měl trošku to OCD větší i v té době po zhlédnutí tohohle filmu. Takže to doporučuju, kdo nechápete tu chorobu, tu nemoc OCD, podívat se na Letec, na film Letec. No a takže já si myslím, že velmi podstatnou jako složkou léčby duševních onemocnění je socioekonomická jistota. Je to možná složka jako nejpodstatnější, protože právě, jak jsem i říkal, ti neurotici potřebují klid, bezpečí, jistotu, zázemí. A možná, že ti Asiati, ti východoazijské kultury, které jsou víc konzervativní, kolektivistické a konformistické, tak sice jsou takovýhle a blokují vývoj a rozvoj, ale zase ti Asiati pak mají méně neuróz. Byť geneticky jsou k ním náchylnější, tak ale tím, že ta jejich kultura je taková bezpečná, stabilní, stálá, tradicionalistická, konzervativní a konformistická, tak nakonec se jim ty neurózy rozvíjí méně často. Byť geneticky jsou k tomu náchylnější. Tak ta kultura to velmi jako tlumí účinně a dobře. Což tedy ten západní liberální individualismus dravého, bojového, kompetitivního, znejišťujícího kapitalismu nedělá. No a tak co teda s tím dělat? Já bych se vůbec nebránil psychofarmakům, zejména antidepresiva mě přijdou jako na léčbu neuróz nejvhodnější. Výborný český psychiatr Jan Praško říká, že antidepresiva by se podle toho, jak působí, měly spíš nazývat antistresiva.
a působí pravděpodobně i lépe na úzkosti, na neurózy, než na klinické deprese. Takže bych se nebál úzkostným pacientům nasazovat dlouhodobě antidepresiva. Kolem nich je strašný mýtus, oni jsou strašně demonizované, přitom na ně závislost nevzniká, tolerance na nich nevzniká. Jsou to poměrně bezpečné léky. Někdy se po nich trochu tloustne, i trošku víc. Někdy lidi mají problém s erekcí, jsou pak impotentní víc, nebo prostě to jejich libido klesá. Tam to záleží potom na dávkování a taky na tom volit jiný typ antidepresiva, který tohle tolik nedělá. Dokonce jsou antidepresiva, po kterých se i trochu hubne, byť nejsou moc častá. Pro ty úzkostné se doporučuje zejména ta ověřená Prozac, generace antidepresiv, což jsou SSRI, třetí generace antidepresiv zpětného vychytávání serotoninu. Byť proběhla velká metaanalýza, která ukázala, že ty úzkosti nebo deprese nejsou způsobeny absencí serotoninu a že tam bude hrát roli jednak asi velkou roli placebo, tak tam může hrát roli to, že tam můžou fungovat ještě jiné mechanismy, které jsme zatím neobjevili. My prostě víme, že antidepresiva fungují, byť nevíme, čím to je dáno, jaký chemický vlastně mechanismus tam zatím je. Možná to je hodně jako placebo, protože se ukazuje, že tam byla masivní reklama v Americe na Prozac a pak se té generaci říkalo Prozac Generation, protože všichni brali Prozac, ale zpočátku to nemělo moc velkou účinnost. Ten Prozac jen stěží obstál proti pilulce cukru, cukrové piluly, která se dávala právě ve výzkumech, které zkoumaly účinnost Prozacu, tak se vždycky dává půlce lidí se dává skutečný Prozac a druhé půlce se dává jenom nějaká placebová pilulka třeba z cukru a teď porovnávali, co má větší účinnost a v podstatě to mělo účinnost stejnou. Ale pak, jak šly další dekády, tak ta účinnost toho Prozacu byla alespoň v klinické praxi stále větší a větší. Takže se zdá, že to placebo tam prostě funguje v tom smyslu té reklamy a že lidi říkají, jak to funguje a pak jim to fakt i funguje. Takže tam může fungovat něco jako autosugestce, nevědomá, neřízená autohypnóza, nezáměrná, protože placebo efekt je hodně silný. Ale pravděpodobně tam i budou nějaký mechanismy tlumící. Tam se lidi stěžují, že jsou z nich potom jako roboti nebo takové jako loutky, bez osobnosti. Já si myslím, že to tak zase až tak hrozný není, že spíš jako člověk trošičku jako se mu ta osobnost oploští, sploští, to sice ano, ale nevnímám to jako úplně jako největší problém. Myslím, že větší problém je to, když ten člověk trpí tou úzkostí. A když mě spoustu lidí psalo, jako že se chtějí zbavit úzkosti, ale nechtějí brát antidepresiva, tak jsem jim napsal, to je jako byste měla zlomenou nohu a nechtěla byste sádru a dlahu. Nebo byste prostě měla angínu, ale nechtěla byste antibiotika, abyste se uzdravila. Nebo byste měla prostě jakoukoliv jinou nemoc, ale odmítala byste léčbu. Jo. Takže to si myslím, že není dobrá cesta to odmítat. Určitě je dobré kombinovat antidepresiva s nějakou psychoterapií, z níž zatím se mě nejvíc jeví jako účinná na neurózy právě KBT terapie, tedy kognitivně behaviorální terapie. Možná ani to... A tak jo, to behaviorální se taky někdy hodí. Ale hodně bych tam právě zdůraznil, že jde o tu kognitivní terapii. Kognice je poznání, schopnost poznání, rozpoznávání. A jde prostě o to, že my změníme přístup a pohled na věci, které nás děsí. Protože strach má opravdu velké oči a strašně přehání. A jak říká Friedrich Nietzsche, strach ti lže a ty mu věříš. On ti lže, on to katastrofizuje, on z toho ze všeho dělá tragédii, ale ona je to v podstatě fraška. A když si to uvědomíme a opakovaně to prožijeme, tak jak to říká Slavoj Žižek, když právě cituje nějaké známé přísloví, že poprvé je to tragédie, ale podruhé už se to vrací jenom jako pouhá fraška. Takže opravdu ten základní mechanismus u třeba fobie z pavouků, u sociální fobie, u strachu z davů, je to opakovat. A zpočátku vám jako roste ta úzkost, ale dojde pak k nějakému píku, vrcholku a pak už dále neroste, ale stagnuje a postupně dojde k habituaci, tedy ke zvyku, k vytvoření habitu. Zvyknete si na to, habitus je zvyk a postupně ta úzkost klesá. Jen nesmíte tu expozici, tedy vystavení tomu zúzkostňujícímu podnětu zastavit předčasně, což se stalo jednomu takovému přepracovanému brněnskému psychologovi, který chtěl léčit nějakého sociálního fobika, tak ho vytáhl ven do ulic,
na hlavní brněnské náměstí Svobody, ale pak už ho čekala doma manželka s večeří, tak tam toho fobika nechal a odešel domů, což bylo neprofesionální určitě, a ten fobik, jemu prostě rostla úzkost a byl úplně v prdeli a byl úplně paralyzován. Na to se mělo jít prostě postupně v jeho případě a měl tam být on pořád jako ten support, což nebyl. A takže si myslím, že ta práce s myslí, s myšlenkami, ta řekněme kognitivní poznávací terapie je určitě dobrá. Dokonce se ukazuje, že u KBT to je jediná terapie, která funguje stejně dobře, když to děláte s psychologem, jak když si to děláte sami doma podle manuálu, protože tam není podstatná tolik ta funkce nebo role psychologa. Tam je spíš podstatný fakt dělat ty procedury podle těch předepsaných prostě manuálů, dělat to pravidelně a opakovaně, aby došlo k té habituaci. A já si pamatuju, že to mi dost pomohlo vlastně od toho nejtěžšího OCD, který jsem měl od těch 13 let věku, od těch 30 let. Samozřejmě mi pomohla v té době taky to, že jsem získal stálou práci, stále zaměstnání, ale pozor, já už jsem stálou práci měl i předtím a samo o sobě to nestačilo, jo. Takže ten marxismus, to, že tady musíme mít jako pevný socioekonomický podloží, nebo pevný socioekonomický jako podklad, základ, tu základnu Karla Marxe, jak o tom Karl Marx mluví, to je sice pravda, ale sama o sobě nestačila. Jo. Já jsem v podstatě měl stabilní zaměstnání už od toho roku 2008 do toho roku 2014, kdy jsem ale v té době měl jako poměrně pěknou mzdu, pěkné zaměstnání na vysoké škole a ale stejně jsem měl těžké OCD, jo. Takže samo o sobě to taky nemusí stačit. Jo. Jako jasně, nebylo to úplně nejprestižnější zaměstnání, pak jsem získal prestižnější a řekněme stabilnější, ale minimálně v těch prvních letech, kdy jsem v tom zaměstnání byl, od toho roku 2008, tak i tohle zaměstnání mi se zdálo jako hodně, hodně jisté, stabilní, bezpečné a dlouhodobé, trvalé až skoro. Jo. To, že potom se to zhoršilo tam, že tam byla, až to postupně zaniklo, tam ta daná moje, to dané moje místo, to je druhá věc, ale to tak vůbec nevypadalo. Minimálně v tom roce 2008, 9, 10, 11, 12, to ještě tak nevypadalo. Až v tom roce, až ke konci roku 12 a 13 už to se jako znejistilo. To jo, ale vemte si, máme rok 8, 9, 10, 11, řekněme 12, to je, řekněme minimálně 4,5 roku, tam jsem měl bezpečí, jistotu, klid a stejně jsem měl těžké OCD, takže samotná ta marxistická základna nestačila k tomu, abych se zbavil OCD. A to se mi tam teda hodně pomohlo, já jsem ty OCD měl, říkám, zakořeněný. Měl jsem je minimálně od těch 13 do 30 let v té době, spíš od 12, takže 18 dlouhých let, což je fakt dlouhá doba. Měl jsem je v podstatě po většinu svého života až do svých 30. Pak jsem to teda těch, řekněme, 8 let neměl a pak jsem to vlastně ty poslední 2 roky měl hodně. Teď posledního půl roku to je zase už lepší o dost. No a co mi tam tedy pomohlo? Ta práce s tou myšlenkou, kterou jsem potlačoval, to byla ta myšlenka rouhám se proti Duchu Svatému, kdy já jsem si uvědomil, že ta myšlenka je nevinná, že je sama o sobě neutrální, že jsem ji demonizoval, že není nebezpečná, že není nějak jako ani jakoby strastiplná, že nepřináší utrpení, že to utrpení přináší něco jiného. A to sice to, že tu myšlenku potlačuju, tedy ta moje mentální, řekněme, suprese nebo represe, tedy to moje potlačování té myšlenky. Takže to je to, co mě bolí v těle a na těle. Že já se svírám v napětí, úplně se mi svírají kosterní svaly a svaly na těle a v těle a kůže. Jsem úplně napnutý a zatnutý. Říkám, ne, nechci tu myšlenku. Nerouhám se proti Duchu Svatému. Ne, nerouhám se. Jo, jsem si to někdy říkal třeba pološeptem, jsem si šel koupit rohlík a řekl jsem jeden ro a to už bylo to rouhám se proti Duchu Svatému a tím se mi to spustilo. Nebo jsme probírali ve škole na Feldě v Brně Hegla, ten tam má jako hlavní kategorii ducha, duch, geist. A jak jsem slyšel to duch, tak hned se mi spojilo rouhám se proti Duchu Svatému a já jsem tu myšlenku jako se snažil jako vytěsnit, potlačit, jako ne, nerouhám se proti Duchu Svatému, ne, jo. A to je právě to, co řeší ten Daniel Wegner, když říká o tom případu, mluví o tom případu, nemyslete na polárního bílého medvěda, arktického medvěda, tak když tohle řeknete lidem, tak na to polárního medvěda 100% myslet budou, protože mají snahu na něho nemyslet,
No a to jim právě způsobí, že na něho myslí, protože nám se prostě vrací do vědomí, do myšlení, do mysli takové myšlenky, které mají silný emocionální jádro, ať už pozitivní nebo negativní. Vrací se nám myšlenka na šéfa, kterého se bojíme, vrací se nám myšlenka na milenku, kterou milujeme a na kterou se těšíme, vrací se nám myšlenka na nějakou hrozbu nebo na nějakou výzvu. Prostě všechny ty myšlenky, plány, projekty, očekávání, tužby, vzpomínky, které jsou silně emocionálně nabitý, které mají v sobě velký emocionální náboj, velkou emocionální hodnotu, prostě silné emoce, velké emocionální jádro. A ve chvíli, kdy já jsem ale začal postupně si to kognitivně jako restrukturalizovat, jako proměňovat, transformovat, měnit, tak jsem si uvědomil, že ta myšlenka rouhám se proti Duchu Svatému je zcela nevinná, neškodná, neutrální, že v sobě nemá nějaké démonično nebo démonickou povahu, démoničnost, že ta myšlenka sama o sobě nevadí. Tedy nezměnil jsem tu myšlenku, ale změnil jsem svůj přístup k té myšlence. To se dělo postupně, to nebylo tak, že bych předtím tu myšlenku demonizoval na 100% a pak, že bych si to jako v jednom světlém okamžiku uvědomil, že ta myšlenka je neutrální a předtím bych se jí teda bál na 100% a na 100% bych ji demonizoval. Demonizoval a najednou bych ji nedemonizoval vůbec. To bylo postupně, jo. Postupně jsem si uvědomoval stále víc a víc, že ta myšlenka je neškodná. Takže nejdříve jsem se jí bál na 100%, pak na 90%, pak na 80%, na 70%. Až teď se jí v podstatě nebojím vůbec. Jo. Předtím opravdu, když ta myšlenka mě napadla, nebo jsem jenom zasechl, jak říkám, kousek z ní, to rouhám se, nebo rohlík, nebo duch, jako Heglův duch, rouhám se proti Duchu Svatému, tak hned mě ta myšlenka naskočila a opakovaně mě jela v mozku, v mysli, jako taková nutkavá, vtíravá, nechtěná myšlenka, protože jsem ji měl jako silně emocionálně podbarvenou, zabarvenou, měla velký emocionální nádech, náboj, přídech, byla prostě pro mě strašně důležitá, zásadní. A proto se mi neustále jako písnička nutkavá, vtíravá, obsedantně vracela, obsesivně. Jo. Ale ve chvíli, kdy teda jsem si uvědomil, že ta myšlenka je v podstatě neutrální, nic. A postupně jsem si to ale uvědomoval, to nešlo, říkám, najednou. V jednom okamžiku, v jednom jako momentu insightu, vhledu, nebo nějaký aha moment, wow moment, aha Erlebnis, že by to byl ten prožitek, zážitek vhledu, jakože aha, jo, teď mě to jako došlo, že ta myšlenka je neutrální a že to, co mě bolí, co mi způsobuje utrpení, je ta moje reakce na tu myšlenku. Takhle snadný a tak jednoduchý to nebylo, ale postupně to prostě šlo. Jo. Postupně jsem si tu myšlenku jako demonizoval, oddemonizoval, oddemoničtil, dekatastrofizoval, začal jsem ji vnímat už ne jako něco velmi podstatného, zásadního, ale jako velmi podřadnou, malichernou, malou, zbytečnou myšlenku, kterou vůbec není potřeba se zabývat. Takže mi pomohlo i takové to jako buddhistické let it be, let it all go, drop it, tedy pusto, nech to být, nech to plavat, nech to všechno jít, nech to jít, pusto, taková odpoutanost, oproštěnost, jo, drop it, pusto, nech to být, takhle medituje John Kabat-Zinn ve své meditaci mindfulness, tedy bdělé pozornosti, bdělé všímavosti. A taky tam má to drop it, všechno to pust, jo, pusto, odhoď to, nech to být, je to jedno, je to prostě jedno. No a právě tomu neurotikovi nic jedno není. Neurotik je úplně jako excitovaný, úplně jako vybuzený, úplně jako až do krajnosti, v napětí, napnutý. A je úzký, že se v něm všechno jakoby zúží do jakési fanatické posedlosti, že se prostě bojí. Ono je to dost podobné i s tou panickou atakou, jo? Která je jako jeden z nejstrašnějších zážitků, jak lidé popisují, já sám jsem ji neměl. A lidé pak stráví spoustu času tím, že se bojí, že ta myšlenka přijde, teda, že ta panická ataka, pardon, přijde znovu. A stráví pak jako řadu času tím, že se toho bojí a bojí a bojí, že ta panická ataka znovu přijde. A zdá se, že ta panická ataka může z části sloužit i jako jakási katarze očista, ale ještě víc je to prostě brutální utrpení. A když ten člověk, na kterého ta panická ataka jde, tak se přehnaně soustředí právě třeba na bušení srdce nebo na svůj dech, tak mu přijde, že získává infarkt, nebo že se dusí,
nebo že ho strašně bolí srdce, nebo že strašně mu buší srdce. A je to vlastně horší a horší, že se moc zaměřuje sám na sebe, což je typické pro neurotika. Ten neurotik má společného s člověkem, který má depresi, i klinickou depresi, to, že má hyperaktivní DMN síť, tedy Default Mode Network síť, síť defaultního módu, způsobu nastavení, což je jakási autobiografická síť, kdy se zabýváme v ní sami sebou a když řešíme nějakou autobiografii nebo takovou introspektivní autobiografii, že se ponoříme do sebe a přemýšlíme, jaký jsem, co se mnou bude, jaké je mé postavení ve skupině, jaká je moje minulost a jaký můj příběh autobiografický bude do budoucna, tak máme jako aktivní tu DMN síť, tu Default Mode Network síť. Ale ti lidé depresivní, úzkostliví, úzkostní mají tuhle síť opravdu hyperaktivní, mají přehnaně aktivní, aktivovanou. Jsou to tedy lidé vlastně sebestřední, egocentričtí, mají své ego, své já, svoje self, svoje sebe, opravdu jako svůj jediný střed, cíl, centrum. A tahle ta sebestřednost přináší tu úzkost a depresi. Kdy my se přehnaně zabýváme sami sebou a ten úzkostlivý člověk si říká, co se mnou bude v budoucnu, jak to se mnou bude, jaká bude moje budoucnost. A ten depresivní člověk si zase říká, že všechno jsem promarnil, veškerý můj život je k ničemu, mé místo ve společnosti je úplně na okraji, jsem bezcenná, nula a tak dále, a tak dále. Je tam pořád jako extrémní krajní, jako egocentrismus, extrémní krajní sebestřednost, což je právě ta hyperaktivní DMN, tedy síť defaultního módu. Naopak tuhle síť mají hypoaktivní lidé, co meditují, právě dělají tu mindfulness, tu meditaci vidělé pozornosti, všímavosti toho Jona Kabat-Zina. A lidé jako v dětském věku tuhle síť v podstatě nemají, ona se vyvíjí postupně v adolescenci, takže tohle tak neznají. Sice taky existují dětské strachy a tak, ale ty jsou trošičku jako jiného rázu, možná i víc souvisí s magickým myšlením, což zase je nějaký jako naše evoluční dědictví, kdy divoši se víc bojí třeba někoho, nějakých duchů a strašidel a tohle mají i děti. No a když se na to podíváme ještě jakoby dál a víc, tak vidíme, že my takhle můžeme jít za každým jako člověkem, který je úzkostný a ukázat mu, že tou kognitivní terapii si může to, čeho se bojí, do určité míry jako zmenšit, zredukovat. Protože v úzkosti je velká jako přehnanost, velká přepjatost, velký extremismus toho pohledu toho úzkostného člověka. Ten člověk se prostě přehnaně, přepjatě bojí třeba svého nadřízeného nebo úřadu, nebo jo, nějaké autority. Přehnaně se bojí třeba, já nevím, svého souseda nebo té panické ataky se může bát přehnaně infarktu, smrti. Může se bát přehnaně, co s ním bude v budoucnosti, co se s ním stane, co bude za rok, za dva, co když nebude mít peníze, co když no, můžou tam být ty existenční starosti, které jsou samozřejmě naprosto reálné, ale on je může zveličovat. Protože, jak říká Jan Votava, ta pyramida základních životních lidských potřeb platí, akorát, že ta základna jde poměrně rychle jakoby obstarat, jo? Že tam stačí člověku relativně fakt málo, pokud není zhýčkaný a pokud má aspoň základní finanční jako gramotnost, tak prostě může si kupovat těstoviny, rýži a třeba soju a vydrží na tom jako řadu let a v podstatě je to i celkem zdravý, že jo. Takže co se týče potravin a co se týče jakoby bydlení, tam je to samozřejmě problematičtější, ale opět se dá nějaký bydlení najít, i když tam uznávám, že tam je to problematičtější, ale pokud nechcete třeba bydlet přímo v Praze nebo v Brně, kde jsou ty ceny nájmu opravdu velmi přestřelené, až v nadoblačních a vesmírných výšinách, tak se dá najít nějaké jakoby bydlení, zejména v takových městech, jako je třeba Most nebo Ústí nad Labem, kde těch bytů je fakt dost, těch panelákových, a můžete tam bydlet, sice budete mít třeba za sousedy Romy a vedle pod váma budou bydlet takzvaní bílí Romové, že budou sice bílí, ale budou se chovat prostě jak Romové, že tam už se to tak romifikovalo, že tam se všichni chovají jako Romové, což nemusí být jenom jako špatně, já mám části romské kultury i rád, části mám nerad, když jsou agresivní, hluční, ale jakási jejich spontánnost nebo veselost nebo umění se radovat může být fajn a když tam třeba v Ostravě, v Mostě nebo v Ústí nad Labem
už jako je těch Romů dost, tak ta romská cikánská kultura se dostává do širšího povědomí a oni se stávají trošku všichni jako Romové. Což je jako fajn ve smyslu, že už tam ani ten rasismus moc není, protože když každý druhý v Mostě má buď matku nebo otce Roma a pochází takhle jako pochází ze smíšených manželství, tak už pak jako není důvod tak nadávat na ty Romy nebo mít takový jako rasismus. Plus jako léčbou rasismu je mít třeba sex s Romy. Já sám jsem dvakrát navštívil nightclub Nevěstinec a měl jsem tam vlastně sex postupně se dvěma Romkama. A to bych jako viděl jako dobrou léčbu na rasismus, protože pak zjistíte, že ty Romky se při sexu chovají úplně stejně jako bílé dívky, že jsme všichni vlastně stejné lidské rasy, stejné lidské plémě, stejný živočišný druh a že teda kdo je třeba rasista a myslí si, že Romové, Asiati nebo Afroameričané nebo Černoši nebo kdokoliv nejsou jako lidi nebo jsou to poloopice nebo poloviční zvířata, takže tady pak u sexu, a nejenom u sexu, ale na nějakých třeba party nebo setkáních zjistí, že tak není, že všichni jsme vlastně stejná lidská rodina. Byť se navzájem třeba nesnášíme, což taky je pro lidství bohužel typické, ale všichni jsme vlastně lidi. No. Lidi jsme všichni. A takže já tam vidím u toho neurotika nebo člověka úzkostného jako velké napětí, velkou vybuzenost, velkou excitovanost, exponovanost, velký napnelismus, velkou přehnanou vlastně vybuzenost a přehnanou bdělost a tam i může trošičku pomáhat alkohol, jako, ale zas bych to nedoporučoval nějak moc, protože alkohol je neurotoxický, působí špatně na mozek a i na játra, na žlučník a tak, ale v případě, že prostě máte velkou neurózu, tak se ukazuje, že alkohol teda není antidepresivum, je spíš depresivum, když pijete moc, tak to přináší deprese, ale je, když se pije v uměřených množstvích, tak může být jako trochu anxiolytický, tedy protiúzkostlivý, že vás jako uvolní, takové jedno, dvě, tři piva. Vás příjemně můžou uvolnit a je vám pak třeba opravdu lépe. Jo. Jak záleží taky, jaký máte geny. Pokud máte geny, jak Bohumil Hrabal, tak můžete chlastat do 80 a i víc let a jste v pohodě, jo. Ale ne každý má takovýhle samozřejmě geny. Naopak, pokud máte geny jak Filip Topol, tak za chvilku vám to zničí slinivku a za chvilku umřete, jo? Takže tam velmi záleží, jak to kdo máte. Já třeba na tu geny nemám moc dobrý a mě to dělá špatně na játra, i na mozek, na paměť, že já si pak nevybavuju v opilosti. A to ani nemusím mít za těch piv moc, se mi zhorší kognitivní funkce a hlavně vybavování jako vzpomínek, že pak si pletu Lametriho a Lamarka, nebo jo, jsem si pletl, že Lametri udělal takový mechanista knihu Člověk stroj, zatímco Lamarck byl fyzik. Jo, takže pak si pletu takhle a nemůžu si vzpomenout třeba na příjmení nebo na jména známých filozofů nebo vědců. Samozřejmě Aristotela bych dal vždycky nebo Platona, ale myslím trošičku méně známé vědce. No a já si prostě pořád myslím, že ten neurotik se bojí moc, bojí se přehnaně, jo. Že je to člověk přehnaný, který má vlastně kognitivní bias, kognitivní zkreslení dané vlastně přehnanou emocí a je dobré pracovat vlastně na tom náhledu, na ten svět, kterýho se ten neurotik přehnaně bojí, přehnaně tam má obavy, takže je dobré, když ten neurotik opakovaně dělá nějakou kognitivní terapii, tedy práci s vlastní myslí, vlastním myšlením a opakovaně si ověřuje, že ty jeho beliefs, tedy ty jeho přesvědčení, víry, jo, belief singular, přesvědčení, víra, jsou vlastně chybné, jsou přehnané, jo, takové ty přesvědčení, že skončím špatně, nebo moje budoucnost je, musím se velice bát o místo, o práci, nebo skončím jako bezdomovec, nebo já nevím, nemůžu jít mezi lidi, protože prostě to je hrozný ten dav, to je něco šíleného, to úplně mě umačkají třeba ty lidi. Takováhle vlastně jako přehnanost toho myšlení, ty emoce, ta neuróza, ten strach, ta úzkostlivost vlastně způsobuje kognitivní posun jako shift špatným směrem. Jsou to vlastně kognitivní biasy, tedy chyby, zkreslení, omezení dané emocemi, jo, dané emocionálními biasy, řekněme. Že ty emoce přestřelují do nadobračných
do nadoblačných výšin, že jsou tedy přepjaté, přehnané, jsou přefouklé, přifouklé, potom i mění vlastně náš pohled na svět jako chybným způsobem. No. No. Takže ty emoce jsou pak přehnané, ale ten racionálnější, jako víc nestranný, víc objektivní odstup, nadhled nám může pomoci se s nimi jako vypořádat. No. Samozřejmě ono se to mluví, když ty emoce jsou slabší, ve chvíli, kdy nám naskočí, tak máme rudo před očima a vidíme ten svět jako zkresleně. Ale už to, že si to uvědomujeme opakovaně zas a znovu a pěstujeme ten racionálnější pohled na věci, tak velice pomáhá. Jo. On to dělal Albert Ellis, tu racionální terapii, a vycházeli hodně z Benedikta Spinozy, z jeho klíčové knihy Etika, z jeho klíčového spisu Etika. A ten zase vycházel ze stoiků, kteří to měli už velice jako pěkně. Tady bych doporučil od Rista, měkké i Rist, knihu Stoická etika nebo Stoická filozofie, teď nevím, jak se to jmenuje, najděte si. A podobně na východě by to byl Buddha, buddhismus, ale i hinduistický motivy, taoistický, Tao Te Ching. A tyhle ty věci pomáhají vlastně pracovat s emocema. Někdo ty emoce strachu, ustrašenosti nemá tak silný, tak rozvinutý, takže to nechápe a těm úzkostlivým lidem se směje, ale prostě my úzkostliví lidé za to fakt nemůžeme a je to velké utrpení a když se nám ještě někdo jako směje, že to, co blbnete, tak nejenom, že se má líp než my, ale že se nám vysmívá. To, jak kdyby my jsme se vysmívali vozíčkářům, co blbnete, teď můžete snadno vstát z vozíčku a chodit, tak to by bylo poněkud debilní, kdyby jsme se jim vysmívali, protože nejenom, že se máme lépe než oni, výrazně lépe, ale ještě se jim smějeme za jejich utrpení, to už je teda dvojitá čurákovina. Ne dolákovina, ale spíš čurákovina. No a takhle teda viděno, a jak to slyšeno, tak se zdá, že jako tam není jako jednotný recept, že ten úzkostný člověk by najednou úzkostný nebyl, ale je to jako dlouhodobá práce na sobě, péče o duši, jak by řekl Jan Patočka, plus se to dá tlumit antidepresivy, terapii, která nám taky pomáhá získávat na sebe jako lepší, přesnější jako náhled a vidět, aha, teď tady vlastně zase prožívám nějaké jenom emoce, to není vlastně pravda, to není realita, to jsou emoce. Plus si identifikovat ty klíčové přesvědčení, ty klíčové beliefs, ty jádrové přesvědčení, které nám tohle vlastně způsobují a zpochybňovat si je. Jo? Spochybňovat si ty klíčové přesvědčení, třeba takový to, nikdo mě nemá rád, nebo skončím určitě špatně, nebo takový ty absolutní vlastně přesvědčení. Jak o tom mluví ta racionální terapie Alberta Ellise a Aarona Becka, těchto dvou vynikajících amerických psychologů. Slyš, minimálně Aaron Beck byl židovského původu, stejně jak Benedikt Spinoza. Nevím, jestli Albert Ellis, to nevím, ale každopádně jsou to výborní myslitelé, kteří ukazují, že je potřeba identifikovat si ty jádrové přesvědčení, co je vlastně to téma mých úzkostí, čemu tam vlastně chybně věřím, co je tam pro mě to klíčový, to určující, to jádrový, jo. Jestli to je to, že se bojím, že skončím na ulici, nebo že nedodělám školu, nebo že nebudu mít peníze, a tak dál. A potom teda zpochybňovat tyhle přesvědčení, ptát si, jestli to je opravdu pravda, jestli to, co ten strach, co mi nalhává, co mi našeptává, co mi vnukává, jestli to říká popravdě, anebo to jsou hovadiny, nesmysly. Jestli se teda bojím něčeho jako adekvátně, anebo se bojím prostě blbosti, které se vůbec bát jako nemusím. No ono, jak by řekl Anthony de Mello, všechny úzkosti jsou ničemu. Jo. Ten neurotik umírá a říká, že vlastně celý život se bál věcí, které se pak nikdy nestaly. Ti neurotici jsou často přehnaně jako opatrničtí, přehnaně jako úzkostní, úzkostliví lidi, který se bojí až moc a přes čáru a moc se bojí, bojím se. Přitom vlastně není důvod se tolik všeho bát. Jo. Ono... Není důvod. Ten neurotik se prostě bojí a bojí a bojí a bojí. A pak umře. Tak snad nechceme dopadnout, ne? Já se těším na to, až budou lepší neuromanipulace s mozkem. Taková největší zatím naděje je ten Elon Musk, který jinak není zase tak úplně hodnej, a jeho společnost Neuralink, která nabízí nějaké čipy,
Tam jsou teď nějaké i problémy a trvá to přes ty různé vyšetřování a tak, kdy navíc zatím se to chce dávat hlavně na kompenzaci nějakých duševních problémů, nebo pardon, spíš problémů s motorikou, s ovládání končetin, že na to se ten čip zatím dává, ale do budoucna se uvažuje, že se tak budou regulovat i nálady, pocity, prožitky, což si myslím, že je velice užitečná věc, protože my všichni trpíme a máme přehnaně moc jako utrpení ve svém prožívání, přehnaně moc těch dolorů, těch jednotek strasti proti hedonům, jednotkám slasti, a mělo by se to pokud možno zvrátit. Zatím je to spíš tak 50 ku 1, tedy 50 jednotek utrpení na jednu jednotku slasti. Ottava typoval minimálně 25 ku 1, v tom smyslu, že ta frekvence utrpení je 10x častější než frekvence štěstí a průměrný prožitek utrpení je 2,5x intenzivnější než průměrný prožitek štěstí, proto by to bylo 25 ku 1 ve prospěch utrpení. Jo. Takže 25 jednotek strasti proti jedné jediné jednotce slasti. Takže díky, že vás přišlo fakt hodně dneska, že to byla moc fajn debata, že jste úplně klidní, tiší, skoro jako by tady nikdo nebyl, přitom jsou vás tady docela jako dost, zase vás přišlo, děkuju. A chtěl bych říct to, že i to můžete sdílet, dám to jako na YouTube, dám to veřejně, takže to můžete sdílet, tohleto moje dílko, tohleto moji přednášku, a která je offline i online, která je live i nelive. A já si prostě myslím, že musíme do určité míry počkat na ty neurostimulace, ale zároveň už tím něco můžeme dělat teď. Se práce s myslí, s myšlenkama, kognitivní terapie, plus se snažit o nějakou jako socioekonomickou stabilitu, jistotu, bezpečí. Takové ty stresory jako rozchod, rozvod, rozvod rodičů, vyhazov z práce, ztráta zaměstnání, to jsou věci, které přináší jako nejistotu, nebezpečí a pro neurotika je to jako něco hrozného. Na druhou stranu i ten neurotik si na to zvykne a po tom píku, kdy mu roste úzkost, to začne habituovat a zvykne si a je mu pak líp. Tak ať už habitujeme utrpení a nespravedlnosti tohoto světa a je nám všem líp, to vám přeju. Jinak někdo tam říkal, že ten můj hlas docela jako skrytě hypnotizuje lidi, že je uklidňuje, tak to jsem rád, jestli to dělá tento můj hlas a snad jsem vás hypnotizoval do většího štěstí a do menší úzkosti.